Ahoj, tady je Vojtěch. Jak vidíte, nacházíme se tady v tomto bytě a vůbec celkově tady vždycky sedím. A na co sedím, přátelé, já jsem zapomněl vám ukázat unboxing na můj židli, ale víte, že prostě bohužel jsem si řekl, že nebudu natáčet unboxing a udělám na to takový jenom takovou menší reakci, protože Jisk teď vůbec v Jisku ji můžete i sehnat za 2,5 tisíce, což je krásný, co si říkám, že je strašně suprový a myslím, že tyhle ty akce jsou fakt bezva, takže neváhejte a kupujte si židle, protože v Jisku jsou velký slevy. To je taková menší propagace pro Jisk a jinak nicméně teď vám ukážu tu židli, takže nebojte. A než se k tomu dochýlíme, tak za chvilinku, jen chvilku počkejte. Tak jsem tady, mám tuhle tu židli vůbec celkově a jsem za ní rád, že jsem si koupil v Jisku. A dokonce, když půjdete na Jisk a vůbec prodejnu, i když teď asi prodejnu nemůžete, protože je COVID samozřejmě, tak si ji můžete i vyzkoušet. Já už jsem si ji zkoušel, když nebyl COVID, tak jsem si ji zkoušel. Jsem velice rád za ní, že jsem si ji takhle mohl pořídit a za tak hlavně, než když byla dražší. Protože je drahá, tak jsem si říkal, že si ji prostě koupím, když byla v akci teďkon, takže jsem za ní rád, že jsem ji měl. Má úplně jiný oproti jiným židlím, jakoby tu konstrukci má ji lepší, tudíž se opravdu líbí a myslím, že je super. No, nebudu to nějakým způsobem okecávat, protože si myslím, že jako vůbec celkově na židli, jak můžete vidět, tak je to prostě židle, jo? Sedí se na ní, vypadá krásně. A modrou barvu jsem si přál, samozřejmě, že jsou jiný židle, kde mají jiný barvy, samozřejmě i černý a tak dále. Nebudu to komentovat, já mám rád tu modrou, tak jsem si ji vybral, takže jsem velice rád za tu modrou, samozřejmě. A za chvilku mě ještě uvidíte. A jsem tady a chtěl jsem jenom říci, že tady jde i sklopit nahoru opěrátka, což jsem zapomněl vám ukázat předtím. Vy to teda teď moc nevidíte, ale jde to takhle nahoru, jde to i dolů. Takže je to super, když potřebujete místo nebo jste prostě trošičku silnější. Je to dobrý. Samozřejmě, jak říkám, já jsem rád za ní, protože mi to drží tu tvar, to tý páteře, jsem chtěl říct. A nicméně jsem za to rád. Takže neváhej a kupuj a určitě říkám, fakt super židle a jsem za ní opravdu rád. Takže se mějte, užívejte zbytek dne a zatím čau.